Pane trenére, tak nevím, jestli dneska najdete slova po tom dnešním zápase. No, musíme to přijmout tak, jak to je. Prostě my jsme bez třech hráčů základní sestavy ze základu, kteří z toho vypadli a prostě ta kvalita odešla. No. To je s těma třema hráčema z toho základu. A od začátku jsme byli v podstatě, dá se říct, od začátku jsme byli druzí. A ten soupeř nás hlavně v prvním poločase, když jsme byli ještě v 11, tak nás přehrával ve všech směrech, no, tak to je prostě. Ti hráči chyběli z důvodu zranění, nebo? Zranění a je tam vyloučení Adama, takže z toho důvodu nemohli hrát, oni se tady dělí, ale hrát nemohli. Teď v tom dnešním zápase dostal rovnou červenou Josef Hnaníček, další klíčový hráč sestavy těch zadních řad. Možná dostane i třeba dva zápasy, když to byla rovnou červená, uvidíme, tak to bude asi taky zásah do těch dalších zápasů. To je vlastně osa, Kutleštěk, Hraníček, to máte 8 mužstv a bez těchto hráčů se prostě třetí liga nedá hrát, oni se všichni kolem nich učí hrát fotbal, co tam jsou, ať je to jak chce, to si každý může myslet, co chce, ale to tak je, prostě bez těchto hráčů nemůžete pomyšlet na nějaký výsledky. Ano, mohl byste, kdybyste to tam zavřel, s tou prostě 11 lidech před 16 a odkopával balon, no, ale to nechceme, no. Takže chybět bude určitě. Vy sám asi se nechcete vyjadřovat k výkonu toho rozhodčího, ale pravděpodobně to bylo narušený ten zápas tím, že jsme už hráli i o vyloučeného hráče. No a tam jsme zbytečně šli my do emocí a hráči mají hrát, rozhodčí má pískat a prostě to je fotbal, no tak to je, takže já nemůžu komentovat výroky rozhodčí, ale jsem tady o to, abych komentoval to, jak hrají hráči a nachystal je to a dneska jsme nebyli správně nachystaní. Další zápas hrajete v Rosicích, taky mužstvo z té přední části tabulky, tak bude to těžký? No určitě, bavíme se právě těch důvodů je víc, no, ale uděláme proto, aby jsme tady tohleto se pokusili napravit. Děkuju moc.